Lukáši, po 14 letech zpátky v Litvínově, jaké jsou tvoje pocity? Jsem strašně rád, že jsem zpátky doma a je to super, že se to povedlo. Jak se těšíš na dnešní utkání? Nastoupíš zase před litvínovskými fanoušky? Jo, těším se hodně. Tady ten dres už jsem na sobě neměl, už je to řada let a těším se, až se zahraju s Petrým a na celou takovou atmosféru. Naposledy jsi tady v neděli dal gól, přidal si k tomu asistenci, co dnes v utkání? No tak doufám, že to učiním. S kým nastoupíš v lajně? S Petrým a s Jirou Mikušem. Jak se těšíš na spolupráci s Kou Petru Žákem, kterým jste vlastně hráli v mládežnických soutěžích? Jo, jak jsem říkal, přesně tak, hráli jsme spolu dlouho a já jsem s ním chtěl hrát už je to pár let a bohužel se nám to nikdy nepovedlo a tak jsem rád, že se scházíme tady doma. Je to pro tebe příjemný návrat sem do Litvínova? Určitě. Co očekáváš od toho angažmá tady v Litvínově? Přece jenom litvínovský fanoušci si o tebe hodně slibujou. Tak já, když jsem se vracel do Čech, já jsem nikam jinam nechtěl jít a bohužel to také nedopadlo a teď jsem rád, že jsem tady a kluci na začátku šlapali výborně, teď to trošku nejde, tak doufám, že se to zvedne a že si zajistíme playoff a potom něco obujeme. V Litvínově bys měl mít hodně prostoru, je to pro tebe výhodou? Ta určitě to byl taky jeden z důvodů, proč jsem šel sem, a že tady doufám, že se mi bude věřit a taky doufám, že tu důvěru splatím. Vzhledem tomu, že 22 je tady vyřazená, jaký jsi zvolil číslo? Budu mít 82.